Takže, čus lidi, zdraví vás tady fotr u dnešního videa a dneska se opět s Honzou. Čau. Honza streamuje. Honza. Kdo ještě nezná jeho kanál, tak se jmenuje Honza streamuje a jděte se tam podívat. To je jenom tak pro začátek, aby to bylo úplný. No a Honza měl dneska skvělý nápad, že by se mohli navštívit restauraci pana Punčocháře. Jou. Jou. A kdo nezná pana Punčocháře, tak je to samozřejmě jeden z porotců Masterchef, což je vlastně soutěž kulinářská. No a mě hrozně zajímá, jak se tam teda vaří, protože se pan Punčochář vlastně bere jako kuchařský eso, bych řekl, tak si myslím, že by to vůbec nemuselo být špatný. Já se na to hrozně těším. Já ne? Taky, jak malý kluk. Wow. Máš hlad? Jo, teď už jo. Ale dneska se jako dám, ale nechám se to zabalit i tak sebou. Jasně, nesmíme všechny. Ty věci, které prostě půjdou, si zabalit sebou. Budeš ochutnávat. A kolik dáme dneska chodů teda? Všechny. No. Tam je to jedno, že jo. Fotr to platí dneska, je to fajn. Takže já se na to teda, Honzo, těším a já si myslím, že se mohli jít dovnitř. Co ty na to? To je dem. Jestli nás tam ještě teda nechají, hlavně natáčet. No, není nechají. Nic domluveného, no. Vůbec o nás nevědějí, absolutně tak. Jsme se rozhodli před půl hodinou. Přece lidi nemysleli, že nějaký takovýhle borec by potřeboval reklamu od takových dvou tlustoprdů. No asi určitě ne, když tam rezervaci sehnat je docela problém, no. Ale tím, že máme dneska vlastně jako málo hodiny, kolem čtvrtý hodiny, tak je to ta hodina, kdy se tam ještě dá sednout, ale řekne nám pouze na dvě hodiny, takže musíme dlabat rychle. Hodně rychle. A točit rychle. Točit rychle, hodně rychle, kakat rychle, čudat rychle. Všechno rychle. Všechno rychle. Ale utíkat ne. Utíkat ne, vole, utíkat rychle neumíme. Vole. Takže jdeme dovnitř? Jdeme, pojď. Jdeme na to. Takže jak se to jmenuje, Honziku? U Matěje stůl? Stůl u Matěje? Stůl u Matěje. Prostě jenom u Matěje. Jenom u Matěje. Žádný stůl. A tady je napsáno stůl a U je obráceně. A je to takovýhle krásný asi stateček, viď? Uvidíme, jak to pokračuje dál. A to vypadá pěkně. No. Hele, my jsme uvnitř a já musím říct, že to tady je moc krásný. Je tady hezky jakoby udělaný vlastně to dřevěný, ten dřevěný interiér. To já mám rád, někomu to může přijít jako staromódní, ale i když je to celý ze dřeva, tak mi to přijde jako hrozně moderní. No, já jsem si dal švestkovou limonádu a on zase dal lehkou kolu. Dietář. Hele, takže máme předkrmy, ježiš, tady předkrmu, takže já vám to ukážu opravdu jenom takhle, když tak si to stopněte, protože my to tady nebudeme zbytečně číst. Dezerty. Prý, hele, dva buráci vidí normální no, jídlo, ne? No, teď na nás koukytáme ze zadu na, co to je za vondráky. Ten jeden teplákovku, ty vole, aspoň jestli čepici jsem dal. Čumějí do toho, jak kdyby to v životě neviděli, ty vole. Hele, jako... Prý, ani nevědět, co budou jíst vlastně, no, vole. No, dej, pojďte jí tam tři brambory, ty vole. Ani příbory nepotřebujou, vole. Jasně, ty asi nejsou z Prahy, prý, vole. Se těším na jídlo hrozně a dali jsme si fakt jako bomby, jo. Tak Honza, ten si dal crème brûlée z foie gras, červená řepa v portském víně, oříšky, máslová brioška. A já jsem si dal smažený rolovaný selečí bok, vajíčkový salát, chili majonéza, hořčičné semínko, to se úplně těším, to je jako předkrm. Polívku si dá Honza držkovou, já si dám dýňovou, no a jako hlavní chod, kámo, to je Honza měl dneska chuť na hovězí žebro, tak si dal hovězí žebro na červeném víně. Kořenová zelenina, bramborové pyré s kvasnicemi, kámo, ty kvasnice v tom udělají úplně výraznou chuť, na to se fakt těším, jak to bude udělaný, protože na to se fakt těším. No. Já, jelikož mám rád kachnu a ty jsme byli s Honzou vlastně v peci, kachna na nic, pak jsme byli předtím někde, kachna na nic, tak tady si dám konečně konfitovaný kachní stehno s chlupatýma knedlíkama a bílým zelím, kamaráde. Já jsem se prostě vzal do nebe. Ty jsi se tam vzal sám? A fotříka si vzal sebou. No, akorát jsem mu řekl, ať to zaplatí. Ne? Jinak do nebe neletíme, vole. Ale to je přístup zase. Zase se cítíš úplně, to je bombice. To je servis, vej. To ti udělá, ty, já se to jídlo těším, ty vole, ještě jsem to ani neviděl. Je to tak, no. No. Ne, jak říká Honza, no, ten servis, to je hnedka znát, prostě jak to funguje v těch jiných restauracích a že vlastně je to úplně normální, tam stačí prostě jenom normálně chtít a prostě být normální a chovat se k tomu hostům slušně prostě jako. První jídlo na stole. První jídlo na stole. Mám takový podezření, že se teď tam někde v zálce směl a říkají si, oni už to žadou ty pitonci. Ty jim tam konečně k tomu něco, ty vole. A až se dozví, že ten jeden plátek toho chleba stojí, vole, 30 korun, tak budeš koukat, vole. Tak se těšíme na předkrm. Já hrozně moc. Okay. To je k tomu vlastně, vy. Jo jo. A jo. Nesmíš to sníst. Já myslím, že to je mezi čekačka, jako bylo v Nexoru.
Aha, tak proto se mi smějou, ty vole. Tak, máme tady ten můj rolovaný selečí bok, je to krásně smažený, což je super, že my máme rádi smažený. Nahoře je ten vajíčkový salát, máme tam nakládanou cibulku, okurku a tady máme vlastně chili majonézu s hořčištím semínkem. A tady honzíkový crème brûlée s foie gras s drcenými pistáciemi a mandlemi, červená řepa, kámo. K tomu tady opečený takový zajímavý chleba, viď? Pěkný. Není to jako tousták, to je jasný. Ale je to takový anglický typ chleba. No ale kamaráde, tohle vypadá naprosto úžasně. Tyva, ten chleba je dobrý, jako. Zajímavý. Jo, hele, je to křuplo, hele. To je krásný, kámo. No to je. Tyva, tak to vypadá hodně úžasně, tohleto. Tak to je hodně dobrý. A je vlastně foie gras. A nahoře skaramelizovaný cukr, ne? Skamarizovaný. To si děláš stranu ze mě. Jo? Tak okamžitě to ochutnej. Okamžitě, ale. Normálně uletíš, normálně odletíš pryč. Ta jemnost. No. Já bych řekl, že to bude úplně extrémně jako do sladka. No. A je vůbec. Je to lehce sladký, tohle skvělý. Jo. To patečko je tak jemňonký, ale a je úplně extrémně jemný. A ten chleba. No, a ten sedí k tomu. Ten je taky trošku nasládlej. Ty chutě jsou tam strašně vyvážený. Není to žádně jako extrémně přechucený, přesolený. A přitom to má strašně výbornou chuť. Tohle je fakt dobrý hocho. To by si normálně kýbl. Ale tak pojdeme na tu rolovanou rolku, kámo. No. Je to teda smažený. Což já jsem rád, mám rád, ty vole, to je nádherně měkký, krásný masíčko, podívej se, zkusím to s tím vajíčkovým salátem takhle, já miluji vajíčkový salát. Ochutnej. Ještě jak nás vidí, jak krájíme pravou rukou, ne? To se taky nedělá, jo? Ukáž. Teď to ode mě. Ježiš, to je skvělý, počkej. Všechno to bude asi top a strop a nic jiného dneska neuslyšíte. Asi, asi ne, no. To bude, protože to je fakt dobrý. Tak jdeme jít před krmy? Jdem. Jdem. Tak kamarádičku můj zlatý. Tohle bylo úžasný. A už to bylo hodně zajímavé, že i když to bylo smažený, tak jsem neměl pocit vůbec, že by to bylo těžký, masný a podobně. Jo. I ten vajíčkový salát byl udělaný sice s majonézou, ale byl lehunkej, dobrý, prostě kámo, já bych, vlastně, já už nechci hlavní jídlo, já chci jíst jenom tohle, tuto lecí rolku. Hlavně bych tady chtěl ochutnat úplně všechno, protože tohle bylo fakt dobrý. A to honzíkový v crème brûlée s tím foie gras, jako jo, no. Takže honzíková držkovka. A Honzo, já musím říct, že voní krásně. No neskutečně, to mě úplně praštilo do nosu. To je fakt úplně vůně extrémně, extrémně silná. A já tady mám svůj dýňový krém, který vypadá taky moc hezky. Tak pojď do té držkovky. Musím jít, ne, jako... sorry, ale musím jako. Ne, pojď. Ukaž. No, dělá, samá držka, ne? Podívej se. Ale to, takhle to má vypadat, to má vypadat, ráda. Vidíš to? Vidím to, no. Po domácku sami si je určitě krájej. To je jasný. To je vidět. No tak, tak to je držkovka. Ježišmarja. Skvěle je horká. Je horká krásně, no. Je, no. Čekaj, já si ještě vezmu nadle. Ty jsi na držkovky majstr. Tak povídej. To je úplně skvělá práce. A úplně skvělá. Ty držky jsou úplně výborně udělané. Víď? Je to výborný. Ale přeci jenom bych tam zvládnul víc majoránky. Jo? Jo. Já mám držkovku rád jenom díky té chuti. Tadle je dobrá, ale jak ty říkáš, něco mi tam trošičku chybí. No. A to bude možná ta majoránka. Majoránka. Hele, za mě dobrý, ale že bych si s ní sednul na zadek, to úplně zase ne. Popravdě, jo. Pojď na dýňovku. Hele, krásný dýňový krém. Vypadá fakt pěkně. Já miluji dýňový krém, no. Tak uvidíme, jak bude.
tady ty věci nemusím. Mm, je skvělá. Je tam cítit normálně pomeranč, má pomerančová šťávaka. Mm. Je fakt dobrý, ty vole. Jsou v ní opražený ty dýňový semínka, což je super. A je fakt dobrá, kámo. Chceš ho chudat? Ne, ne, ne. Já nejím tady ty věci. Co si řekne? No tak pojď. Jsi šel dneska do veganský, tak tady máš vole začátek. To je silná. A jako silně. Já ji úplně nenávidím. Ale je výborná. Že jo? No, tohle je hodně dobrý. To je hodně dobrý. Já to nejím jako. Já vím. Jdeme jíst polívky. Jdeme jíst. On za 8 najedený. Tak jdem do pr... Natoč to, prosím. Jsem nic tak hezkýho dlouho neviděl, ty vole. Opravdu, ty vole. O, to je nádhera. Záběr za milion. Děkuju. Děkujeme. Ondříku, podívej se na to moje krásný stejínko, ty vole. To je nádherný. Líbí se mi, jak je to naservírovaný obyčejně, ale je hezky. Máme tady domácí chlupatý knedlík, ten já opět miluju prostě. A stejínko vypadá nádherně. A Honzík tady má hovězí žebra, ale zbavený kosti. Kámo, tohle to vypadá ale hodně nadrceně. Tyhle to vypadá chutně. Takže ochutnám tu kaši. Tam je taky zajímá hrozně. No, to není kaše, ale bramborový pyré s kvasnicemi. Kaše bírko, jak je měkký. No. Já s tebe normálně slintám, ty vole. To je to nejlepší hovězí maso, co jsem za dlouhou dobu jedl. Fakt? Až taková... To jsem nedělal srandu. Tohle to, Honzo, vypadá opravdu pěkně. I to hovězí maso. To ti nechci moc jíst. No, vem si půlku aspoň, to musíš ochutnat. Ale zajímá mě ta kaše s tou máčkou teda. To je viď. A to je to, co jsem říkal na začátku. Ty kvasnice v tom udělají strašně výraznou chuť. Aspoň kousek masa ochutnout. No tak ukaž, no tak kousíček ti tady ukradnu, jakoby, no. Takhle malé jenom. No. Ty vole, jak je to úplně měkký, viď? To bude taky nějaký sudíčko asi. To je viď. To je viď. Ta chuť? No, právě, ta je všude. Ta chuť toho hovězího žebra je tam tak silně znát. No kamaráde. To je neuvěřitelný, jako fakt. Tak to je skvělý masičko. Ale koukej kamaráde na ten knedlíček. Miluju. Dělám je takhle doma. Má je šišky malý. Podívej se nad ní. Krásný domácí, prostě chlupatý knedlík. Všechno jako a taková ruční práce všechno, ty vole. Jak je jemnej. Víš? Hele, jdu do zelího. Podívej zelíčko. Voní nádherně. Sladoučký. Jak to mám rád. Máš rád sladký zelí nebo ne? Miluju. Já taky. Tam ti ochutná to. Peš do kolen. A pojď na kachnu, hele. Kůže. Krásně opečená. I když to je konfit, tak samozřejmě pak ta kachna byla zapeklá. Pojď se na to maso. Teda, a to drbu jak buran, ale nádherně udělaný. Úplně do měka prostě. Ty vole. Kachna je skvěle udělaná, ten konfit je krásně do měka, ale není úplně na rozsypání, což mě baví. A ta kůžička je krásně zapečená, je to ještě zapeklý, takže to není nic prostě stvrklýho, mokrýho a je to výborný. Tak jdeme jíst, Honziku? Jdeme jíst. Ze studení. Ty vole, kámo, já jsem najedený, jako já nevím, ten desert si dáme, ale chtěl bych ho ukázat fanouškům. Aspoň jeden, no. Aspoň jeden bych vám chtěl ukázat, ale vůbec ho nemusím mít, protože jsem fakt plný, ale abyste opravdu viděli celý ten chod, komplet, tak možná dáme jeden, nebo já dám jeden, Honza říkal, že vůbec dezerty ne, ten teďkon jede bez cukru, ale určitě ochutná, viď? Určitě asi trošku, jo. Trošku, jo. No, hezky. Děkujeme. Na, tady ho máš. Ty jsi ho chtěl, tady ho máš. Co to jako je tohleto? Takhle to vypadá, když ti to spadne na zem. Teda do záchodu. A nebo ještě někdo kopne mezi nohy.
To bude asi nejspíš pyré z toho manga. Pyréčko, aby vypadalo jako žloudek. No, no, no. On to vypadá jako žloudek, jo. On to vypadá tak, že jo. Já se na to vykašlu. Je prostě to... To je prostě já, nevím, jako... Já jsem pevně doufal, že to bude hnusný. Že ti to nebude chutnat, jo. Prostě, pevně jsem v to doufal. No, tak ukaž, no. Já jsem říkal, že to bude extrémně sladký. A ono to není tak sladký. Ne. Je tam šlehačka, mascarpone, ten krém je nádherně vyšlehaný. Úplně jako dojemná, je to strašně lehoučký. Jo, i když to vypadá hutně, tak je to lehký. To mango, viď? No právě. Jak to tam dá tu kyselost? To hrozně sedí. Hm? Ten vlastně toto pirečko z toho manga není sladký. Je prostě přírodní, je kyselý. A vlastně k tomu krému to extrémně dobře sedí. Každopádně zaplatíme a řekneme si k tomu něco venku, řekneme si celkovou cenu, celkovou útratu a jak nám tady chutnalo. Já nechci držet dietu, ale tady to zase bylo, tyjo, lidi do hajzlu. To je blbý, že má člověk rád jídlo. Po roce jsme zase zažili, tyjo, prostě od A až do Z, to nejlepší, co může být. Mm-hmm. Je to tak, jak říkáš. Od servisu až po jídlo, za mě na jedničku. Prostě servis příjemný, tak jak to má být, běhaj, yes. Staraj se, je skvělý. To je také ty dobrý, když přišlo taký hospody. Přesně tak. To je dobrý, to by mělo být všude. Tyjo. Každopádně útrata celkově 2000 Kč bez diškréce, za mě možná se to může zdá hodně, ale já si myslím, že to je super. Když si vezmu, že jsme byli třeba v některých těch horších restauracích nedávno a ta útrata byla vlastně skoro podobná, bez pár stovek, tak vlastně tady jsme za to dostali aspoň skvělý jídlo a skvělý servis. A dá se říct, že vlastně každý se tady najed za 1000 Kč. Předkrm, polévka, hlavní jídlo a jeden desert. Za mě asi takhle úplně všechno, Honziku, no. Za mě úplně všechno, jako. Za mě taky. To tak... To bylo bez chyby. Výborný. Komu se video líbilo, nech dá like. Kdo chtěl další videa, tak ať dá. Podběr a sabi, podběry. A to je všechno, zdraví vás starý fotr. A Honza, čau. Čau.